Já dostávám tyto sklenice jako odškodnění za moje zmrzačení od Michala Kopečného. Jenomže mi je nenechává samotný Michal Kopečný, ale nechávají mi tyhle sklenice lidé z okresu Vyškov. Vypadá to asi tak, že se nestarám o to, co bude dělat Michal Kopečný, nebo je to můj nepřítel. A co se ho týká, bude opravdu mít v budoucnu stejně konec. Ta minulost obce Lipová byla poměrně nezajímavá. Jedna sklenička z kontejneru na sklo z Vyškova na Moravě, z ulice Maxima Gorkého ze sídliště. Jedno frisko volně pohozené v šípkovém keři nedaleko od dálnice. Jede se vlastně od Vyškova na obec Topolany a před podjezdem, než se podjede dálnice, po pravé straně byly šípkové keře, něco zrosteného, byla tam vozená na volno. Byla to poměrně klidovka. Jeden člověk tam procházel. Šel tam ze psem, možná venčil. Nedocházelo k vůbec žádnému problému včera.